Vstávej, Tomáši, jdi, pojď. Ježiš. Pojď, vstávej. Vstávej už. Pojď mi pomoct. No ti pomáhám, už jsi po 100 000krát, ty vole. Kde to jsme? Jenom. Ne, už jsme asi půl hodiny u biskupského gymnázia, chápeš to? To je kde? To je tady, kde se tady furt válíš. Počkej, stůj mi. No, Kde jsem? říkám ti u biskupského gymnázia. To je tamhle? Jo, to je tam. Pane bože. Čau, ty vole. Mě teď zranila ta ty vole, co mám furt v kapse, ty vole. To je ono. To je ono. Ne, já mám hlavu. Už zás, ty vole. Už asi po 10. to je dneska. Vstávej. Když mě zvedneš. Už tě zvedám, už se po milionkrát, už mi to mrdá, ty vole. Au. Naposledně. Vstávej. Děkuju. Fakt. No. Ty vole, jsem se o tvý krve, ty vole, to je v píči, ty vole. Bože můj. OMG. Lok Lidl Lama. Tak takhle našeho Tomáše zničil Robert. Místní barman z Holandu. Barman z Holandu je pěknej. No, kokot. Protože mě vždycky ožere jako tu největší krávu. Tomáši už, ale fakt pojď, ale. Chápeš, že už tady jdem 10 metrů asi půl hodiny, tyhle. Už mě to fakt nebaví. Proč zas padáš do píči? Nevím. Hele, tak počkáš tady. Počkej, na co? No, až se ráno probudím a přijedu pro tebe autem. No, to je odbor. No tak když tak počkáš jak 10 hodin, tak to je v pohodě. Počkej, zkus tohle sklonit. Ne? Ani jedny policajti. Nech mě vejď to piči, běž pryč. Au. Jdem. Není možný, už jsi to rozmyslel, jo? Ano! Ano!